hezký letní den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala našeho milovaného, oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Ahoj, Alžběto, díky za pozvání. Chodím tu opravdu rád. A vždycky, když přijdu, mám lepší náladu a směju se. A věřím, že i tentokrát těmi konstelacemi se budem spíš smát, než plakat. To taky doufám. Takže vítejme. Nejvýznamnějších konstelací pro srpen. Ano, ano, jsem nesmírně zvědavá, jestli máš prázdno. Ale víš co, než začneme, prosím tě, někteří diváci si stěžovali, že propaguješ vakcíny. Můžeš to prosím tě uvíct na pravou míru, jak ty to máš? Já to musím říct si, přátelé, takto. Přiznám se, že jsem člověk, který není rád, když se mu vrtají v nose, že mám nos pro trable stvořený a je citlivý, takže a rád cestuju, protože podle nosa poznáš kosa, mám silného Marse, takže mám výrazný nos a v tom nose, když mě někdo šáhá, tak jsem háklivý. Jo. Takže v každém případě se spojil ty fakty, že rád cestuju, to je můj Mars ve Střelci, nemám rád, když mi někdo ten nos sahá, vybuzuje to moji agresivitu, no a pak jsem pohodlný, než abych pořád chodil se někde testovat, nechat si vrtat v nose před každou cestou. Tak jsem zvolil tu variantu, že se nechám očkovat a vedlo mě k tomu ne záliba v očkování, ale záliba v cestování a moje určitá pohodlnost. Ale pak upřímně řečeno, věřím, až by to i vám to vzkazuju, milí diváci, že Bůh je na všech stranách barikády. Doporučuji si prostudovat hinduistickou koncepci toho, co tu Bůh dělá v tomhle vesmíru a říkají tomu líla, hra sama se sebou. Čili on je ten, který nás vakcinuje, on je ten, který vyrábí vakcíny, on je ten, který nám tu vyrábí viry, on je ten, který nás způsobuje onemocnění a pak nás vyléčí. A určitě, když se nechá stejnou vakcínou vakcinovat milion lidí, tak z toho milionu ti, kteří jsou dopředu naštvaní, skeptičtí, rozhádaní se svými blízkými, mají duši plnou vzteku a neklidu na politiky a na partnery a na bohaté lidi, tak ty pravděpodobně ta vakcína potrápí víc než ty ostatní, kteří mají mír v duši, smějí se, jsou pokorní, prostě přijímají ten úděl a ví, že když něco přichází, nějaké utrpení, ať už z vakcinace, nebo tím, že se chytím v tramvaji, místa, kde předtím stál člověk nakažený, pak si sáhnu na oko a nakazím se, že to není náhoda. Jo? Že ten imunitní systém je rozhašený ne tím virem a bakteriemi, ale tím, jak se tu chovám na téhle planetě. Ano. A já si neumím představit třeba z Ježíše, když teď opravdu použiju těžký kaliber, který by měl strach z nějakého očkování nebo z nějaké stravy, že tam jsou nějaká Ečka nebo tohle. To prostě by mu bylo k smíchu, ten by řekl, hele lidé, uklidněte se, tohle je království nějakých lidí, dřív králů, dneska miliardářů, ale naše království je království boží, já jsem přišel vám ukázat cestu, pojďte po ní a neřešte za pochodu nějaké očkování a stravu a takové věci. To je podružného významu. Primárního významu je, čemu věříte. Já jsem cesta, pojďte po ní. Ano. A osvobojte se, vy. Osvobojte se. A tak, jak je znám, ty jsi prostě svobodomyslný a miluješ cestování. Určitě. A pro tebe to je mnohem snažší cesta, než když si nechat ještě ubrat nose a... Přesně tak, a vážení přátelé. Absolvovat karantény, jo. Jak je znám, to by si nesnesl být někde v karanténě 10 dní. Přesně tak. Mě kolikrát vytrasovali, že jsem byl v kontaktu s covid pozitivním pacientem, a protože mám víru v sebe a své tělo, tak nikdy ten vírus na mě nepřeskočil. Udělal jsem si následně testy, nikdy jsem neunemocnil, protože jsem si s těmi klienty podával ruku 2 hodiny z očí do očí, jsme na sebe dýchali a nic. Jo. No. Takže já nejsem příznivec vakcinací. Moje krédo ještě donedávna, než se na mě podíval přísným zrakem Saturn, bylo nejlepší lékař, žádný lékař.
nejlepší léčitel, žádný léčitel. Nejlepší je být dobrým člověkem a se ctí ty lekce, které nás na téhle planetě, na téhle vesmírné škole zvané Zeměkoule očekávají. Ale byl jsem příliš pyšný, protože jak jsem furt vykřikoval neustále zdraví a přísíle, až Saturn se mnou šlehl, v Nerudovce jsem šel z kanceláře, uklouzel, urval jsem si čtyřhlavý stehenní sval od kolení šlachy a zbojného chlapa z krvavených cípák valící se mezi turisty v zlomku sekundy. Pak jsem říkal, není to pravda, omlouvám se lékaři, lékaři jsou zapotřebí. A byl jsem rád, že mi na Bulovce ten stehenní sval přišel k té kolení šlaše. Jo. Takže jsem pochopil, že jsem byl příliš spurný, bujný a to je hod moje neblahé povahové rysy. No prostě jsi svobodomyslný. No nějak tak, nejsem dokonalý hlavně. To nejsme nikdo. Tak Ríšo, jak bude vypadat srpen? Srpen, Alžběto, už je mnohem lepší, než byly ty jarní měsíce, ale to vidíš vždycky, to je nahoru dolů. Ty cykly času, které přichází, jsou někdy takzvaně harmonické, když jak jemně šumí větří v korunách stromů, chvilku svítí sluníčko, pak přijdou mráčky, je to takové vyvážené, ani příliš horko, ani příliš zima. Ale celkový hlavní rys toho srpna, speciálně pro Českou republiku, bude Saturn opozice Neptun republiky. A Neptun, ten souvisí kromě virů i s vláhou a tekutinou. Takže podle mého úsudku přijdou extrémy srážkových úhrnů v srpnu a spíš bude méně vláhy, podle mého odhadu, než hodně na našem území. To je hlavní téma a chci se mi říci, protože Neptun, když je podporován třeba s Jupiterem nebo Venuší nebo něčím, Sluncem, tak vede k bujení víru, množení, ale Saturn ten dusí, ten kontrahuje, takže podle mého soudu dostane v naší republice knockout, jo, covid v srpnu, že půjde pod kytky, to je ten Saturn opozice Neptun, ne, že ty Neptunovy síly budou Saturnem přimraženy, jo, tou opozicí, no ale také je možné, že dojde k srážkovým extrémům, které poškodí část úrody. To jsou ty přívalový deště. Přívalový deště a pak zase sucho, ale většinou spíš usuzuji, že bude horký a suchý ten srpen. Ale pozor, přátelé, ti z vás, kteří se chystáte na dovolenou, zásadně nedoporučuji, abyste vyráželi hned na počátku srpna. Protože hned toho 31. července, 1. srpna a i 2. 3. se vytvoří na ekliptice takzvaný poloviční kosmický kříž mezi Sluncem a Merkurem ve Lvu v opozici na Saturna ve Vodnáři a do toho křížově bude Uran a toho 1. 2. ještě i Luna v Bíku. Takže dojde k extrémům. Pravděpodobně přijdou prudké bouře, četné karamboly v individuální i v hromadné dopravě. No a samozřejmě mnohde ve světě, třeba z Itálie, srpen je hlavní měsíc dovolených, takže se národy dají do pohybu a bude to z astrologického pohledu masakr. Takže ti z vás, kteří se mohou vyhnout cestám na dovolenou mezi 31. červencem a dejme tomu 5. srpnem a nejlepší až 8. srpnem, tak by bylo dobré, kdybyste se tomu vyhli. A ve světě, nikoli u nás, může dojít v tomto čase, v tom prvním týdnu srpnovém, prudkým bouřím, cyklónům, výbuchům, požárům, teroristickým aktivitám, opravdu velké havárie v dopravě i v průmyslu mohou přijít, velké útoky hackerů na počítačové sítě, i bankovní sítě, extrémní rozkolísání, kryptoměn lze zase očekávat. Takže to je opravdu astrální fičák, kdy budou bouřit živly pozemské i přírodní. Dáme si pozor. Dáme když někdo bude muset jít na dovolenou, tak si aspoň ohlídá cestu, aby... Přesně prostě... tak, ale ti z vás, kteří už máte koupené dovolené, buďte v klidu. V té době budou lítat statisíce letadel a všeho možného
a ta letadla padnou nebo vykolejí vlaky pouze s těmi, jejíž karma uzraje. Čili já, když už jedu někam v téhle době, jakože není možné se zakopat v nějaké zemljance a tam to přečkat, tyhle astrologické hromy blesky, takže já, když jedu v takové době, tak jsem opatrnější a říkám si mírně s černým humorem, no tak synku, je to test tvojí karmy, buď to zvládneš, nebo padneš a uvidíš, jestli na tebe dojde, nebo ne. Takže rozhodně nemějte strach. Všelékem proti těmhle konstelacím je mravní síla, schopnost odolovat svodům, překonávat překážky, poctivě tu makat a když už vypadne nějaký kostlivec z karmických skříní, tak se tomu postavit čelem, neutíkat před tím a snažit se to podle nejlepšího vědomí a svědomí přečkat. Že i v tomto čase není ideální čas pro nějaké koupě nebo prodej nebo vítosti a lidé mohou být zvýšenou měrou okradeni, podvedeni. Jo, je to dramatická konstelace. Psychologicky vzato lev versus vodnář, vláda versus opozice a bík, ekonomika, vlastnění, spekulace, jo, čili bude se to mlít. Ještě, že má vláda dovolenou, naštěstí. No, takže to je dobře. To takže asi. Pojďme dále, abych tu nešířil zase nějakou paniku. Čili ti z vás, kteří ještě máte možnost volby pro dovolenou ve světě, tak doporučuju spíš druhou a třetí dekádu srpna. Tam jsou pak pozitivní extrémy. Já bych tu nebyl takový škarohlíd. No to zní dobře, pozitivní extrémy. To jsou pozitivní extrémy. Aha. Opravdu, zejména druhá dekáda srpna, tam nebude nuda na pořadu dne, protože bude panovat lev, lidé se budou bavit, uvolněně vzniknou letní lásky, a lidé se budou milovat, bavit se, užívat si života, mnozí samozřejmě jak urvaní z řetězu. No. A ti z vás, kteří máte před sebou zahájení nějakého významného projektu, tak bych doporučil využít extrémně příjemné konstelace pro 19. srpen 2021, kdy na ekliptice dojde k uzavření velkého zemského trigonu. Luna Kozoroh, trigon Merkur konjunkce Mars Pana, trigon Uran Bíku. Čili to je skvělá konstelace a ti z vás, kteří chtějí zahájit novou firmu, bylo by dobré, kdybyste v té době otevřeli svoji kancelář, pustili tam prvního zákazníka, spustili web, nebo koupili, nebo prodali nemovitost. To je ideální konstelace pro důležitá jednání, větší investice, rozhodování v zásadních otázkách. Čili zhruba polovině srpna? 19. srpen, to je ano. Přesně. To je nejlepší den z celého srpna, 19. srpen. No a pak další nejlepší dny, dva, to je 28. a 29. srpen. Tam bude Luna v konjunkci s Uranem v Bíku, v trigonu na Marse, v konjunkci s Merkurem v Paně, v trigonu na Plutona v Kozorohu. Čili to je zase konstelace, za které je ideální zahajovat nové projekty, kupovat, prodávat nemovitosti, zahájit nějaké projekty, které by mohly mít dlouhodobě dobrý efekt na budoucnost. Takže v podstatě mimo prvního týdne zní celý srpen docela dobře. Přesně tak. Čili v srpnu by se lidé měli užít života. Druhá dekáda srpna je taková nejbujnější, protože to bude lví dekáda. V třetí už se to bude pomaličku připravovat k zahájení nového školního roku, nástupu do práce a povinnosti, ale přesto to je ještě velmi dobrý čas, kdyby se lidé měli užít pohodových dovolených a dobře spolu komunikovat, neměl by být na pořadu dne extrémy v přírodě i ve společnosti. Čili to vypadá velmi dobře. Ale prostě pro tu republiku, to bylo takové mundání, pro tu republiku už jsem to načal, že to jsou vždycky dva kroky, jak to děláme. První mundání, konstelace, takové obecné klima platné pro celou planetu a potom specifické klima pro naši republiku. Čili pro naši republiku je tu vidět hned v tom začátku srpna, bude slunce v konjunkci s Merkurem ve lvu, v konjunkci s tím Neptunem,
republiky, či mohou přijít extrémy, prudké bouře, pak sucha, opozice, tranzit. Čili to vypadá dosti dramaticky a pozor i na nějaké ekologické pohromy prostě v tom srpnu. Jsem zvědav, jestli opravdu ten Saturn bude působit jako ten, který bude dusit ty chorobolné viry a bakterie, anebo naopak třeba, když by bylo sucho, takže bude hodně sinic třeba z vodních plochách a podobně, že ta voda bude znečištěná, nevhodná ke koupání. Čili různé extrémy mohou být. Že jestli ten Saturn způsobí sucho, což se mi jeví podle mého odhadu nejpravděpodobnější varianta, sucho, ústup covidu, tak ale když přijde větší sucho, nebudou se doplňovat vodní plochy a bude horko, tak to prospěje samozřejmě různým sinicím a ta voda bude znečištěnější. Tak když by to bylo, a to mluvíš o celém srpnu, nejenom ten první týden. Srpnu. První dvě dekády to je nejsilnější, v třetí dekádě už to nebude tak markantní. A dojde taky k tomu, zase velmi dobrý pro Českou republiku, kdy můžou na našem území vzniknout umělecká díla světové hodnoty, že opravdu obohatíme světové kulturní dědictví. To je Jupiter ve Vodnáři, 17. srpna, to bude přesné, bude v Trigonu na naši Venuši ve znamení Vah. Mm-hmm. Čili to plus minus okolo toho 17. srpna je docela pravděpodobné, že vzniknou na našem území umělecká díla na časové hodnoty a taky, že v tom srpnu s výjimkou těch různých extrémů počasí by měly být plné všelijaké ty festivaly, mm-hmm. lidé se budou bavit a ano. česká kultura, umění, festivaly prostě budou praskat ve švech. To je příznivé. A kempy a podobně. A kempy a tak dál. To je dobře. To vypadá pozitivně, že ty ztráty covidové ano. do značné míry tahle příjemná vazba Jupiter, Trigon, Venuše, republiky umožní zapravit. Já se nedivím, já si myslím, že to lidi rádi doženou. A dělají proto všechno, aby to dohnali. Dobře, Ríšo, moc ti děkujeme. Rádo se stalo. Dobře se to poslouchá, když je léto, protože prostě nejsou nějaký velký problémy, neřeší se ekonomika, velký neřeší se vláda, tak je to takový příjemný. Je to tak, uvědomte si, přátelé, že zejména než přejde slunce do Panny, tak to srpen využijte k tomu, že se opravdu pobavte. Co chcela, abyste byli srdeční, byť kurňa, byť ty si vlastně lvice. Takže co chce lev, abychom byli srdeční, veselí, upřímní, bavili se a řídili se krédem Apolona, slunce, které tu vládne v tom královském znamení, byli srdeční, radostní, uměli se radovat z toho, co máme. A závěrem vám dám zásadní radu, přátelé. Soustřeďte se na to, co vám přináší radost, na to, co máte teď vedle sebe, za partnera, za děti, za auto, dovolenou ve své chatce, ve svém stanu. Radujte se teď, v tuto chvíli, a učte se být šťastní a spokojení s tím, co máte. Přesně. Nesoustředujte se na to, co nemáte a co mají nějací pacholci tu na nárští někde vedle za rohem. To je cesta do pekel. Cesta do ráje je si uvědomit, že jeme v krásné zemi a máme před sebou dobrou perspektivu smát se a být šťastný teď, v tuto chvíli, s tím, co máme k dispozici. Souhlasím, naprosto. To je to, co nám chybí a na co máme často myslet. Radovat se tady a teď. A já si myslím, že tady nikdo nejsme tam tak špatně, aby jsme prostě umírali hlavy. Určitě. Ríšo, moc děkujeme. Díky, až by to zapozvání. A těšíme se na konstelace v září. Ty budou určitě zase úplně jiný. Můžu rovnou říct si, září bude ještě lepší a stabilnější. To bude jeden z nejlepších měsíců roku 2021. Tak co se moc těšíme. Tak v září naslyšenou. A děkujeme.